spokojenou těch příští. Vždycky tam něco najde. Já musím vám přestat. Vždycky tam něco najde. To tam, o to tam máš, a to, to dívej se. Je? Je skvělý, jako já mám ty a na hlavě nějaký šutr, jo, tak sedu si s tam. Tam mě roste něco z hlavy, no, to vždycky. Se mohli ještě popojit kousek, ale já už si sedu ještě. Dobrý den, dám.